Říkali pojď na Insta, já jsem řekl ne. Šťouchni na FB Frenda, já jsem řekl ne. Říkali piš na Twitter, já jsem řekl ne. Připni na ksichcí filtr, já jsem řekl ne. Sítě sociální, já nechci. A selfie populární, já nechci. Samolepky k popukání, ne, nechci. Nafotit stravování, já nechci. Livestreamy, nechci. Musicly, nechci. Lajkovat, screenovat výstřihy, nechci, fakt ne. No tak s tímhle přístupem kamarádi neputem. Ale já chtěl zůstat tvůj dobrý kamarád. Všechny apky jsem začal používat. No a potom stal se ze mě závislák, závislák. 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 Wow. Nepoč tolik na Insta, já jsem řekl ne. Nešťouchej mě na FB, já jsem řekl ne.